Tak dobrý, šlápni, Věruško, dádičko. A jenom si přibrzdí, nebrzdí, aby si zastavila. Jo, tak dobrý. Já jsem z cesty. Ne, tam musí zatačit doleva. Táda musí jet tudy, tady má celou silnici, když jsem proto se stáhnul. Tak krásně to jede. Dádičko, prostě pojď. Ne, to, teď to nejde, teď musím za dádičkou jet.